Ahoj, jsem Maki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme po celkem dlouhý době, asi po 4 měsících, video, kdy zase Venda mi bude radit a já se nevdívám. Vybrali jsme si na to hru, u kterého to nebude až tak těžký, nebo ono to bude těžký tak či tak, jo. Ale myslím si, že to bude celku zábavný. Vybrali jsme si Escape, který jsme už hráli, ale vlastně už nás nezajímá ten příběh, protože jsme to už odehráli, ale chtěli jsme něco, co nás tam bude nahánět. No, já jsem hlavně zvědavý, jak já potom vysvětlím třeba například boss fight, nebo to, že tam má Maki utíkat, že někdo za ní opravdu jako běží, jo? To dopadne špatně. Já doufám, že si to užijete, já si jdu tady zase nějak na sebe dát tuhle tu čapku, abych neviděla. A hodně štěstí, Vendo. Nech si to Maki samozřejmě na sebe nasadí tu čapicu, tak lidi, hoďte když tak like na videjko, aby jsme viděli, že chcete další pokračování tady v tomhle tom. Já teďko koukám, že už tam Maki kolem tebe běhá radikál, jo? Takže skvělý. Ale zároveň napište do komentářů, co byste chtěli příště, aby jsme spolu zahráli a jako co, jaký typ minihry bychom chtěli si zahrát, jo. Napište nějaký daný určitý typy do komentářů. Nicméně, jdeme na to, já ti prosím tě dám play, jo, tady, protože to by si opravdu jako neviděla. Zároveň easy ti ještě dám. Ne, počkej, ty máš z první osoby. Víš, to by možná mohlo být jednodušší, protože jenom hejbeš myší a nemusíš se rozhlížet. Tak to zkusíme. Schválně, Maki, myš nahoru trochu. No ježi, ale to zase bude porod. Dobře, jdem se o to vrhnout. Takže prosím tě, ty rovnou se koukni doprava někde. Jo, takže my jsme tady ještě doprava, nevím, co tady všechno je. Tady máme skibidy toilet, skvělý. Tak jo, doleva koukni a ještě a rovně už běž. Skvělý. Teďko půjdeš po žebříku nahoru, no. Tak, dobře. Teďko doprava koukni, ještě. Ježiš má, potřebuje ty trubce. Teď jenom rovně uvidíme, jestli ta postava na to vyleze. No, ještě furt rovně, drž tak, až nakonec. Já se bojím, že nechci spadnout, víš? Ještě, tak stačí, tak. Teďko doprava, ještě a dorovně se. A ještě, stůj. Teď se koukni doleva. Ano. Musíme, teďko klikni, taková ta klasika, že dáš do hajzlu tu ventilačku, že jo? Tak, dobrý, už máš dáme. Jo, myslím, jo, dobrý. Teď to drž jenom, nemá to drž, ty prostě jdeme ventilačkou, jo? Rovně. Jo. Drž to prostě, tak, doleva, a zrovna rovně, a ťukni. Ťuknu. Ještě, teď musíš klikat, teď právě musíš. Teď musím klikat, teď už nemusíš. Dobře. Koukni bez jedně dolů. Jo, tak, běž rovně. Teďko rovnou můžeš jít doleva, jako že ne šipkou. No, tak jo, rovně. Ještě, teď už budeme skákat, jo, pozor. Za chvilku. Ještě rovně. Pojdi. Tak. No. No a teď už asi bych zkusil se jako skákat, no. Jako takže... a mám držet i dvojitý jako dopředu? Jo. Tak pojď. To bylo moc brzo. Co znamená moc brzo si skočila? Dobře, tak mrtně trošičku doleva. Dobře moc. Tak, běž rovně. Furt běž rovně. Ještě suj. Tak, doprava trošku. Ještě. Tak, mrtně trošku pod sebe. Jo, ještě trošku pod sebe. Teďko popojdi trošku dopředu. Ještě. Tak. Teď jsi na rohu, jo? Dobře. To je velmi důležité vědět. Musel jsem jí narafit, aby byla na rohu. Tak, teďko koukni tak. A teďko fakt, teďko teda... sklikla Ečko. Jo. Ani nemá tyhle ty klávesák, bože můj. A to by se tam hodila nějaká kravina, dej mi myš. Dobrý, Makinu jsem zase nějak teda narafičil, koukni trošku doprava. Ne to už moc, trošku dolů. Ne, doprava. No, dobrý, tak. Máš to na VAZ, je to dobrý. Má předtím měla na Ečku, měla to kde máme ten mít Bčko. Tak jo, pojď, zkus to. Ty tam nedoskočíš prostě. A ne, tak ta postavička jako skáče pomalu, nebo já nevím. Ne, tím to není. Dobře, no tak zase znovu celý, takže, no. A to skákání bude fakt porod. Jo, my jsme tady. No, pohodě, už jim, ne? Takhle to máš skočit. Dobrý, jenom jsem se podívala, abych věděla, co skáčeme. Já furt měla představu, jako že jdeme rovně někam nahoru. Jak jsem říkal, že jdeme tou trubkou. No to jo, ale trubka ne nahoru. Tak to schválně zkus teďko, ty ne, doleva koukni. Zkus to. No, skoro tam byla, no. Ježiš. Ta postavička prostě se štrejchla o to, to je všechno. Makina už jich doštve. Nedá ani když na to kouká. Jo. Jako co to je? Jako věřím tomu, že to bychom prostě dělali půl roku, jo. Promiňte, jako to fakt nedáme, jako jinak, jo. Teď by to mělo být už v pohodě, jo. Tak jdem, prosím těhle, rovně. Dobře, mám dobře. Jo, běž rovně. Suj. Doleva, doprava, koukni, ano. Ještě?
Ještě? Tak stůj, tak, běž rovně. Vyskoč, trošku dopředu, ještě. My jsme spadli. Jo. Dobrý, tak teďka už víme, jak skáčeme ven, tak už to musíme vědět. Ale ty jdeš úplně zase od toho začátku. No děťa, už víme, ne? No, když jsi to udělala, když na to koukala, jinak to neuděláš zase. No, nechceš to udělat celý, když na to koukáš? Jsme tady v tomhle bodě. Sakra. Dolů maky, dolů ještě, ne, ty jdeš dolů, ale zároveň doleva. Takže jdeš dolů, jdeš nahoru, dolů koukni. Dolů koukám. Trošku doprava, ne, to už je moc. Ty zase rovně. No, vyskoč teďko. Dopředu, ještě, koukni doleva. Dobře, dej Dčko. Má takhle, ťukni to. Co je Dčko? No, jakože doprava, ťukni klávesu. Ještě, tak, to je moc, to je moc. Dobrý, ideál. Teď běž rovně a rovně ještě a vyskoč. No, jsme nahoře. Možná máme checkpoint lidi, jo, tak parádička. Nebo já nevím, doufám, že ho máme. Tak či tak, no, prosím tě, koukni doleva, vůbec teďko nevím, kam teda půjdeme. Když tam máme tlačítko, tak koukni dolů. Tak, doleva, ne. Koukat je zase jeden problém, neříká, jestli mám koukat doleva nebo jít doleva. Teď běž rovně a trošku doprava. Tak a rovně, jo, klikni. Klikli jsme tlačítko nějaký. Doufám, že tam po nás nic nejde. Já jako tak doufám, jak když my nemáme sluchátka, tak nevíme, že jo. Tak se vám, ale jenom takhle jako jedno ucho, jo. Já slyším přes to. No dobře. Jo takhle, no tak to nepřidáme zase. Nejde ty přeskakovačky, kdo to má sakra dávat tohleto. Jako bez legrace, toto pak nejde navigovat. Tak skvělý, dobře, běž rovně. Dobře jsi to fláchla, dobře. Tak teďka musíme vyskočit do ventilačky. O, duha, to vyskočila. To si ještě pamatuju, jak tam bylo. Teďku doprava koukni a běž rovně. Teď spadneme někam úplně... Ne, koukni doprava. Sakra, teď nás tady bude nahádět ten Bolda. Dobře. Koukni ještě doprava, co tam máš, že tady tam už je konec zjel. Takže doleva. No, já nevím, jak to dáme, dobře, ale počkej chvilku. Vypadá to, že možná se mu budeme moci vyhnout, takže zatím nic, jo. Dobře. On tam totiž teďko půjde, on tam chodí jako do kolečka. Dobře, a my musíme jít kam? Rovně dohoru, skákat? Teď půjdeme, počkej, už a běž. Dobře, rovně, teďko trošku, teď budeš klikat šipky, jo, doprava. Ne, on už je po tobě! Instantně šel po tobě, tak... Jen těžší, tak musí být rychlejší, pravá, levá. No. Teďka už budeme jenom mačkat teda šipky, jo? Jo, no tak koukněčko doprava zase. Ještě doprava, ještě tak a... To už je moc. No dobře, běž rovně, teď běž instantně rovně. Doprava. A rovně běž, všechno rovně. A... Doleva. Nebo jste už... No, doleva. Ne, už jednou se nechytí, dobrý, no. Ale byli jsme daleko, ne? No už jsme byli na schodech. Ty jo, tak dobře mi. Není to taková ta jídelna tam? Ne, je to cel blok. Jakoby, jo. Prostě jsou tam ty cely, no. Takže zase musíme nafičit kameru. Takže koukni doprava ještě. Doprava nahoru. No, teď tam stojí nějaký týpek, takže já si popojdu, protože já nevidím přes něj vůbec. rovně běž, pojďku daleko jak hovado. Dobré, běž. A drží doleva, nahoru, ne! Podělaný zábradlí tam prostě muselo být. A počkej, já nevím, co se teďko děje. Otoď se prosím tě úplně, jako úplně tuto aj dozadu. Ještě. Ne, nahoru se pojej. Možná on je zabugovaný někde nahoře. Ok, počkej, tak jdi. Dopředu doleva, drž. Dopředu doleva. Ještě doleva. No už máte co se takhle hovado. Ty vole, teď jsem to nečekal. Já jsem člověk. No jo. Jakože nás chytil? Jo? Ne, Nando. Jak mám právě ty sluchátka, tak to není úplně takový jumpscare. Takže, jde zase od začátku. Doprava se podívej hodně, ještě. Tak on tam furt je, musí je počkat, než on zmizí. No Maki, připrav své prstíky a jdeme. Doprava. Stůj, tak a i doleva, doprava. Otoč kameru doprava. Ještě doprava. A tam už musíš vyskočit a to nemůžu navajkovat už jak to byla. Takže jsme to nedali. Ne. Zase jsme chcípli. Musí se nechat, že to je možná složitější než jako klasický oby, ale zároveň já to chci dohrát, takže hold prostě musíme takhle jednat. Takhle je to už jednoduchý, viď? Jo? Vidíš? Ale byli jsme tak jako... Byli jsme až tady. Jo, dobře mi. A jak ti mám ještě navigovat v tom, že stiskni space ještě, no a takhle. Vezmeš ten správný moment, že jo? Tady bychom jako chcípali a to určitě. Se chceme dostat dál, že jo? To prostě... A chceme to dohrát. Ne. Ano. Jo a...
Jak jsem jí měl ještě navigovat, že jsem měla stisknout tlačítko? Jo, jak? To bych už opravdu jako nedal. To zrovna si to maky vůbec dát teďko sama o sobě. Ono je blbý, že on jde celou dobu vlastně za námi i tady po těch schodech, jo. To hlavně bude hrozně rychle. No ono, kdyby se zastavil u těch schodů, tak je to jako jednoduchý, ale on když jde celou dobu ještě po tobě, tak prostě je to složitý, ale má. No. Dobře, Maki, běž teda jenom rovně, protože jsme v té ventilačce, někdy teda vypadnem zase, otoč se, prosím, úplně totálně. A kam? No toč ještě, tak se to už je moc. Vyjdeme asi někde na nějakých záchodkách, jsme teďko na záchodkách, teď se pojď doprava, ještě, a trošku vejš. A teď se musí podívat na nějaký záchodky, jo, nevím, co teda v těch záchodkách teda bude, ale no zelený, opak tam je trošičku, jo. Popojdi dopředu, jo, počkej, my musíme kouknout do všech možných, dobře, koukni doprava. Už je moc. Tak, ne, ještě trošku doprava. Tak, ťukni. OK, nestalo se teda nic, dej Včko a Ačko. Dej, ale dobře, zajdeme až k těm posledním záchodkám, protože z nich evidentně jde nějaký ten smrad, jo. Takže běž ještě dopředu a klikni. Jenom záchod, tak co to za kravinu? Dobře, tak podívej se schválně na ten záchod tím, že půjdeš doprava se podívat. Pojď se doprava se pojej. WTF, kam kde to chceš, bože můj, dejesko, tak. Ještě se koukni na ten záchod. Kouk ti doprava malinko. Ale ten záchod nic nedělá, tak já nevím, jako co tady máme vůbec jako reálně dělat. Počkej, teď nevím, jako co máme dělat. Ježiš, tady je záchod, já myslím, že mám jít za tím smradem. No co je sakra? Dobře, no, vezmi si to a Maki teďko budeš kopat po slepu, jo? Tak myslím tě, kopej po slepu, ano, už nemusíš klikat. Tak. Dobře, nevím, co to je, popecuj to. Dobře, běž rovně. A co tam je? No, přeskakovačka zase přes nějaký kameny. Co to je za blbost? To jsou nějaký šotry. No, dobře, mrkni doleva trošku. Tak, ještě malinko? No dobře, budeme počítat, že ano. Ještě. Jo, počkej, ty můžeš ještě dolů. Tak dej doleva. To doleva. Klikni doleva. Tak, dopředu. Tak, teď se pojď doprava malinko. Ještě. A teďko bys tam měla vyskočit, tak to zkus vyskočit, jo? A mám co, jenom space? I Včko drž. Což bys tam vyskočili. Dobrý, koukni doleva, ještě víc, no tohle už nevím, jestli přeskočíme, dobře no. Drž Včko a tak po půl sekundě dej space. Co? No prostě, drž Včko a po půl sekundě skoro nebo méně. No to už je, tak sekunda, no. No jako, máme tady druhý pokus, Maki, takže znova. Včko a jo, my jsme tam fakt skončili. Dobrý, ale mé rady už jsou celé vyšperkované. Ne. Koukněme si tě dolů, já nevím, na jakým, jo dobře, tak běž ještě dopředu, ještě, koukni ještě dolů úplně, koukni, tak, ještě trošku dopředu, tak, a teď podle mě jedno a to samé, co jsme dělali teďko před chvilkou, jo. Musíš držet to Včko! Tak ty mi ani neřekne, že tam je láva, že jo? Já vlastně z toho escape mám úplný hovno, pardon, ale prostě já nic nevím, kde tak se nacházíme a tak. Spadli jsme do příkopu, je tam zase znova láva, klasický escape, dobré. Tak běž rovně a zase znova, to Včko. Kecáš, ale my jsme se fakt někam dostali. Pojďme si doprava, protože já vůbec nevím, ještě doprava. Tak, rovně. A zase space, vyskoč nahoru. Dobrý, teď zase doprava. Ještě doprava. A teď máme zase nějaký další jiný kameny tam. No počkej, tam potom bude lanovej most, no tak to nedáme. Dobře, tak jo, běž rovně. Ještě. Tak doprava, doleva klikni. Ještě. Ty dopředu, ty klikni. Tak. Teď se podívej doprava, prosím. Aha, je to už moc. Tak, ideál. Už fakt ví, jak to vypočítat. máš tu co zase šutrák, takže zase Včko a space. Ano, dobře, teďko dopředu, ještě, tak a zase znova, dobrý, teď se pojej doprava malinko, tak a běž rovně, ještě, tak, no to běž trošku dozadu, dobře, tak a znova, no, dobrý, ještě jeden, tak se pojej doleva úplně, ještě, tak znova, dopředu, ještě, tak a teď znova musíš teda znova vyskočit, jo. Byli jsme asi daleko. Hodně daleko, no. Takže po druhé zkusíme to, Maki. Jo, dobrý. Včko dopředu ještě a space. No, jakože musíš jít dopředu. Tak, ještě. Tak, dobrý. Nicméně, tohle si myslím, že je to zase teda věc, na který si to Maki musí sundat, protože pardon, jo. Tohle je fakt jako tady. Jo, ono, a nespadne to na... Jo, tady by to no, spadlo, právě. Chápu. To prostě vůbec, jako tady nebudu řešit. Dobré, jdeme rovně, Maki, furt běž rovně, máme tady nějakou lepku. Počkej, stůj.
Jako vážně, budeme muset přeskakovat přes nějaký ještě... Si děláte srandu, že tam je ještě dokonce nějaká valící se koule? Co to je, to na vysvětlování, dobře, takhle, koukni se dolů. No. No dolů, ty se koukáš tuk, je prostě dolů. To já nevím, jak se koukám. Běž dopředu. Ten do příště. To už je moc. A to je... Tak běž dopředu. Hele, víš ty co, zkusíme obměnu. Že si to vyměníš. Ne, no to si ty nechtěla. Zkusíme obměnu, budeš jenom držet Včko, já ti budu říkat space, jo? Dobře. Tak jo, běž do mě, space. Tam pozdě, no. A tak musím být rychlejší, musím no. To říct dřív, dobře, tak. A space. Kecáš, space. Ne, dobrý, máme první za sebou. Ale nemůžeš se pak vyjevovat, jo, super. Tak tak znova. Mě rovně, space. Proč zastavuješ? Já nevím, už jsem umřela. Ne? No, tak dobrý. No tak běž, space. No, nezastavuj, space. Máš to, stojí tam koule valící se. Dobře, já nevím kam teda teďko máme schovat před tou koulí, ale to asi uděláš normálně teďko ty, protože pardon, jo, tohle jsme přeskákali. Oh, dobře. Ježiš. No tady jste valí furt neustále taková ta koule, jako to nebudeš stíhat, jo, protože, no dobrý, evidentně tohle už je konečná, jo, dobrý, tak to je konečná, tak to nebylo zase tak dlouhý, to bychom možná i jako stihli, nebo... Že už se slyším někde v pozadí. Maky, kam jdeš, prosím tě? Dej esko. Ne, nejdeš po žebříku teďko. No tak pardon, jako speedrun Makyně opravdu jako dávat nebudu. To, jo, tak to chápu. To, víko, co to je, bože. Jo, jak bych měl vysvětlit Makyně speedrun? No tak běž. Jo, skákej, proč jsi skočila dolů, jo, zase. Schválně lidi, pokud máte keci na to, že Makyna teďko jako na to kouká, tak zkuste si vzít vašeho bratra nebo sestru a zkuste ho navigovat vy, jo? A uvidíte, jaký to je otravný. Myslím si, že dneska jsem zvládl Maky vysvětlit horší věci ještě, jo? Některý ty přeskakovačky, ty byly opravdu jako poro. No, jak bych ti měl vysvětlovat ještě tohleto, že... Počkej, co? Jaha, proč mi teď přijde, že spíš to obíčko už jim dohráváme, aby jsme to jako dohráli? A my se teda dostáváme dál, já to chci prostě dohrát, jo. Já si myslím, že polovina videa je super, že tady úplně se trápíme oba dva. Jo. A vůbec si užijte takhle. Vlastně teďka je to úplně komentování něčeho jiného, nebo vlastně jinak to komentujeme než normálně, jo. Dobře, exit. Je. Vendo, chceš vysvětlovat? Tohle ti nevysvětlím ani když to hraješ. Nic to hraje normálně, ale dobře, tohle to zkusíme. Já jsem zrovna teďko Makyně řekl, nech se zabít. A ona zrovna, počkej, neříkej mi, že to fakt projdeš. Já to projedu celý. Počkej, posadí, jo. Ty jsi to prošla celý. To si děláš srandu, ne? Tak to je dobrý, ne? Já jsem tohoto zrovna Makyně chtěl vysvětlit, no, prdlejs, no. Dobrý. Teďko jsme fakt jako u boss fightu, já jsem si to reálně myslel, že ten boss fight nějak jako bude. Maky musí střílet na ty věci. Jo, už to vidím. Jo, jako jestli je zajímavý, že ho zabíjíš jako by jídla. To je taky pravda. To je taky trošku jako divný, no, nebude jako lhát. Nicméně, teď jsme ho dali, a co teď? A zvládli jsme to. A koukala jsi na to. A to nevadí. Dobře. Jo, vlastně teďko my vlastně nastoupíme do toho auta a my automaticky, ne, to už nic nemusíš dělat, no to automaticky myslím, že odjede. Právě k nějaký lokaci, na kterou máš vyskákat, že jo, a tam je konec. Jo, jasný, to skákat nebudem. Tady to ukončíme, já doufám, že se vám to líbilo, teda už mám úplně vyflusilý oči a... Vyflusilý. A... Jo, víš, že jsme, můžeme skočit nahoru. Ano. Bylo to velice záživné, velice těžké a... Vypadáme, kde byl, ale nevím, to jsem, že Venda má plný zuby a toho taky. My se uvidíme o další videa, uvidíme, jestli když se uvidíme zase u něčeho takového, takže doufám, že se vám to líbilo. Musí, protože to je fakt porod. Mějte se krásně a čus. Čau.